Také v Malých Hošticích proběhl odpust, se kterým místní spojili i výstavu v prostorách místního skanzenu. Měli jsme tam připravenou zábavu ze Slezské univerzity, kterou připravili studenti, byli v dobových kostýmech. Ve venkovních prostorách skanzenu byly připraveny aktivity na téma Zpět v čase. Děti i dospělí si tak mohli vyzkoušet lukostřelbu nebo boj s palicemi. Měli připravenou lukostřelbu a děti si mohli v archeologickém klubíku vyhrabat nějaké střepy, hrnce, dokonce kostru dinosaura. Prostě tak, aby to bavilo i ty nejmenší. A uvnitř máme výstavu, ještě samozřejmě trvá i dodnes a je to výstava, jmenuje se Háčkovaný svět a znázorňuje různé výjevy z pověstí hradu a zámku tady v okolí a objevila se tam samozřejmě pověst i o Opavě, kterou nám udělali ženy na zakázku. Jsou to dvě dámy od Ostravy a myslím si, že kdo si to prohlédl, tak nepochopí, jak nádherné ruční práce mohou naše ženy vytvořit. Letošní ročník pojali organizátoři velkolepě a akce trvala 4 dny. Vrcholí nám malohoštický odpust, který začal ve čtvrtek nádhernou pohádkou o Popelce, pokračoval v pátek mladými rockovými kapelami, které se nám tady představili na návsi. Hlavním bodem odpustu byla mše svatá. Dneska samozřejmě je vrchol celého malohoštického odpustu, je to nejsvatečnější den a je to ten den, kvůli kterého se celý malohoštický odpust koná. A je to jednak mše svatá, je to vlastně zasvěceno paně Marii tento kostel a na tento svátek je kostel také vysvěcen a proto se ten malohoštický odpust koná. V prvé řadě bych chtěl říct, že jsem velice rád, že zase se můžu zúčastnit oslav v Malých Hošticích jejich odpustu. A je pěkné, že každoročně nás tady pozvou a že se tady sejde spousta lidí, je osobně velice sympatických, kteří tady společně oslavíme jejich krásný odpust. Největšími lákadly byla vystoupení hudebních kapel a dalších pozvaných hostů. Pokračovalo to v sobotu krojovanou dechovou kapelou Hradčovianka a končilo to vystoupením Pražského výběru a skupinou SMB. Nesměly chybět kolotoče a aktivity pro děti. K odpustu také patří dobré jídlo, pití a dobroty. Po této mši svaté bude odpoledne samozřejmě další zábava pro občany. Bude vystupovat DJ Carlson a budeme mít také vystoupení sílových akrobatek pole dance a cvičení pejsci. Myslím si, že pro občany je připravena taková zábava, že se jim to určitě všem líbí a já bych jim, vlastně je to takové i poděkování, protože některé atrakce jsou zdarma, je to poděkování všem občanům, všem spolkům, kteří tady pro obec něco dělají a kteří tady v naší obci rádi žijí. Z Malých Hoštic, Lenka Racko.